Vyučila se v oboru holič kadeřník, pracovala na Slezském předměstí, převážně v pánském a dětském oddělení. Po mateřské pak v národním podniku Benzina a poté ve Fotochemě. Vychovala 3 děti a už v jejich útlém věku se zapojovala do nejrůznějších organizátorských aktivit. Paní Marta Korčevová je skvělou organizátorkou dodnes. Když v roce 2002 odešla do důchodu a získala pronájem bytu v Harmonii 1, tak začala pracovat v tamním klubu důchodců. On byl tady klub takový malej, to je o kousek dál a to bylo od života 90. A tam se scházely takové 2 party. A tenkrát tady byl pan Železný a jednu partu vedl on a druhou partu měl někdo jiný a pan Železný scháněl do toho svého klubu nějaký lidi, tak my jsme se tam přihlásili, začali jsme tam chodit, já jsem mu pomáhala tam s obsluhou, protože on byl vozičkař a pak bylo nějaké nedorozumění s životem 90 a oni nám řekli, že tady tyhle místnosti jsou volné, ať si zažádáme a že můžeme mít svůj klub. A to se skutečně stalo. Klub důchodců při Harmonii 1 tady funguje dodnes a paní Korčevová se ujala jeho vedení. Tato práce ji velmi baví. Lidem, kteří do klubu chodí, se snaží pobyt zpříjemnit kromě posezení také nejrůznějšími výlety. Často výjíždějí například do hradeckých městských lesů se zastávkou u Vlka. Tam jezdíme v prázdninách často, protože je to v lese, v hezkém prostředí a jsou rádi, že se dostanou ven a tak dále. A nebo na Mazurový chalup jedem, nebo taky jsme jezdili vláčkem po lese a byli jsme na golfu a na Šerlichu několikrát a no, různý výlety v Třebechovicích na tom Orloji, nebo jsme chodili před Vánocema tady do toho kostela kněze Ambrože, protože tam tenkrát měli nádherný Orloj, takovej jako v modrým porcelánu, takový jako fajanc, jo? Nádherný to bylo, ale myslím, že už to tam není, protože tenkrát už říkali, že o to má někdo zájem, že to budou prodávat asi. No, tak různě, no. Paní Korčevová vymyslela a každoročně s dalšími členy klubu organizuje venkovní akci rozloučení s létem, které se účastní seniori nejen z Harmonie 1. Paní Korčevová také spolupracovala s Komisí místní samosprávy Moravské předměstí i se spolkem Seniori Hradec Králové a stála u zrodu několika nových věcí, za což jí patří velký dík. Paní Korčevovou teď trochu trápí zdravotní komplikace, které její skvělé organizování stěžují, ale jak sama říká, nedá se nic dělat, člověk se s tím musí srovnat a nastalou situaci bere s nadhledem.